V tomto videu si přiblížíme jediný významný odpor československé branné moci proti německému obsazení zbytku Československa, ve kterém padlo až 18 Němců. Většina veřejnosti se mylně domnívá, že jsme odevzdali Československo bez výstřelu, nicméně to se jeví jako velká chyba, protože vojáci v Čajánkově kasárně nevydali svou pozici bez ozbrojeného vzdoru a dokonce zvládli bránit vojenský objekt až do posledního náboje. Proto si dnes jejich odhodlaný a hrdinský odpor připomeneme. Hitler se u Mnichova nezastavil a po okleštěné republice požadoval další ústupky. Plané naděje na dohodu s Němci vyprchaly a od začátku roku 1939 se začaly šířit zprávy o tom, že nacistická vojenská mašinérie provede vojenskou anexi zbytku Čech, Moravy a Slezska. A tak se 14. března prezident Emil Hácha vydal na pozvání do Německa, kde měl projednat situaci s Hitlerem. Háchovi dali v Berlíně na výběr mezi ozbrojeným konfliktem a nelegálním obsazením. Hácha chvíli odolával nátlaku nacistů a odmítal přijmout potupné podmínky. Ale když na něho začal křičet Hitler, tak utrpěl infarkt. Nicméně to Hácha nevzdal. Zlomil se teprve až po Göringově výhrušce, když prohlásil, že by mu bylo líto, kdyby musel vybombardovat krásnou historickou Prahu. Hácha tedy 15. března podepsal dokument o předání moci do rukou vůdce německé říše. Pro pochopení souvislostí, proč nevzdorovali i další jednotky, je potřeba připomenout, že byl 14. března vydán armádou rozkaz neklást německým jednotkám odpor. Nikdo si nechtěl vzít na svědomí velké krveprolití během jednání Háchy s Hitlerem. Mimo to byla geografická poloha pro obranu Československa naprosto svízelná, až v některých úsecích hranic nemožná. Pro případnou ostrahu hranic bylo připraveno 13 divizí, což se rovná přibližně 200 000 mužů. Rozkaz postupoval dále k nižším jednotkám a dostal se také k veliteli 3. praporu 8. pěšího pluku podplukovníkovi Karlu Štěpinovi. V době nepřítomnosti Štěpiny zastupoval funkci velitele praporu kapitán Karel Pavlík, který se stane nejvýraznější osobou nadcházejícího incidentu. Karel Štěpina se sice vrátil nedlouho před příchodem Němců, ale v té době probíhala hodina polského jazyka, které se účastnil i Pavlík. A tak se stalo, že se o návratu velitele nedozvěděl. Události se daly do pohybu a německá armáda už začala obsazovat Československo od 5:30 14. března, i když oficiální zahájení invaze mělo proběhnout až následujícího dne. Přesněji Wehrmacht a SS měli zajistit oblast severní Moravy a Slezska, kde se nacházel strategicky významný průmysl. Důvodem byly obavy Němců, aby oblast nepadla do rukou polské armády. Polsko si totiž zde činilo své územní nároky. O 5:30 se od Příbora začaly přibližovat motorizované jednotky a projeli hraniční čarou. Kolem 18. hodiny dorazilo říšské vojsko do Místku, kde se nacházela Čajánkova kasárna. S pomocí místních henleinovců došlo k obsazení budovy okresní správy a další jednotka směřovala přímo ke kasárnám. Čajánkova kasárna byla dvoupatrová budova, bývalá továrna. Byly zde umístěny 3 roty, přibližně kolem 250 mužů. Je nutno poznamenat, že většina z nich byli nováčci, narukovaní od 1. března a někteří z pušky ještě ani nevystřelili. Kromě nich zde bylo přibližně 30 vojáků déle sloužících. Poručík Scipien tehdy řekl, že kdyby mělo k něčemu dojít, mají si všichni pamatovat, že jeden za všechny a všichni za jednoho. Vycvičené mužstvo bylo totiž z velké části odveleno na Slovensko a Podkarpatskou Rus, aby posílili tamní jednotky. Krátce po 18. hodině minul kasárna první předvoj Němců. Poté ke kasárnám přijížděly další vojenské oddíly. Jedno auto zastavilo a směrem ke garáži u brány kasáren se blížilo několik osob. Bylo zřejmé, že se jedná o německého důstojníka, doprovázeného dalšími vojáky. Vojín stráží sundal pušku z ramene a zakřičel "Stůj!", ale německý důstojník neuposlechl a pokračoval dále. Vojín Sagan, který byl tehdy na stráži, po něm varovně vystřelil. Důstojník zareagoval, vytáhl pistoli a vystřelil po strážném. Ale ten ihned pohotově obětoval palbu puškou a důstojníka zastřelil. Vojín vyvázl jen se zraněním.
K boji tak vlastně došlo omylem, chybou německého důstojníka. Místo toho, aby vojína vyzval k přivolání velitele stráže, snažil se přimět ke kapitulaci již strážného u brány. Pokud by dodržel správný postup, k boji by nedošlo. Přestřelka se tak stala podnětem k mobilizaci a opětovné palbě československých vojáků v kasárnách. Řízení obrany se ujal zastupující velitel kapitán Karel Pavlík. V budově bylo k dispozici jenom 40 pušek a 2 kulomety, několik pistolí a 1 bedna granátů. Byl vyhlášen bojový poplach a kapitán Pavlík vypnul elektřinu. A tak se celá kasárna ponořila do tmy. Kapitán podle účastníka boje energicky vstal a prohlásil: rychle ustrojit a pálit na nepřítele. Nikdo z 15 podůstojníků pak neváhal. Z vedlejší místnosti ze skladu pak dostali náboje. Sám Pavlík vylezl na střechu a začal střílet z lehkého kulometu ZOR 26. A postupně se k boji připojili i příslušníci dalších rot, a také nováčci. Dohromady se do obrany zapojilo až 50 mužů. Vojáci Wehrmachtu byli v tu chvíli snadno na ráně, když byli překvapeni odporem vojáků v objektu. Němci byli totálně chyceni ve zmatku a chaosu. Díky tomu bylo hned několik jejich vojáků vyřazeno z boje a mnoho dalších zraněno. Němci se počase zorganizovali a zahájili obkličování kasáren. Čeští vojáci mohli střílet pouze z pušek a lehkých kulometů. Postrádali těžké kulomety a bohužel také zásobu munice, která rychle ubývala. Několik německých vojáků bylo zasaženo. Český odpor byl houževnatý a odvážný. Němečtí vojáci vybavení těžkými kulomety vedli palbu z obsazených budov a také mířili na české vojáky reflektory, aby jim stížili výhled. Do boje také zasáhl lehký protitankový kanón PAK-36 a do vchodu kasáren vjel obrněný automobil, ostřelující nádvoří. Avšak palba vedená z kulometů je donutila k ústupu. Údajně mu byla prostřílena přední pneumatika. Němci také nasadili 3 minomety, ale to nestačilo ke zlomení českého odporu. Dohromady vojáci v kasárnách odrazili až 3 německé útoky. Při poslední používali z velké části slepou munici, kterou stříleli od začátku s ostrou. Kapitán Pavlík dokonce zorganizoval údernou skupinu, ale ta nebyla úspěšná a sešlo se z ní. Kancelář podplukovníka zasáhl dělový granát, kde se mezitím velitel praporu podplukovník Štěpina pokoušel dovolat na velitelství, což se mu nakonec povedlo. Při telefonním rozhovoru s plukovníkem Eliášem obdržel rozkaz k zastavení palby a ke kapitulaci. Vojákům v kasárnách stejně už úplně došla munice. Byli obklíčeni ze všech stran a Němcům dorazily posily. Beznadějnost situace donutila Čechy ke kapitulaci. Štěpina proto vydal troubením rozkaz ukončit boj a vzdát se. Vyjednáváním byl pověřen Karel Martínek, který uměl německy a vydal se k německým vojákům s bílou vlajkou vyrobenou z košile nebo zástěry pracovníka kantýny. Následovalo obsazení kasáren a odzbrojení německými vojáky. Vojáci československé armády byli postupně vyvedeni před mířící vojáky Wehrmachtu na nádvoří. Někteří vyšli s pláčem na obličeji, Němci následně provedli vyrábování kasáren, kde se pokoušeli najít všechny zbraně a munici. Bitvy se zúčastnilo 250 až 300 československých vojáků proti německé přesile 1200 vojáků Wehrmachtu a SS. Samotný boj probíhal přibližně od 18:20 do 18:50 hodin. Byl to srdnatý odpor Čechoslováků, jediný svého druhu, a poznamenal německou stranu vysokými ztrátami. Podle některých zdrojů mělo v boji zemřít 6 až 18 vojáků. Pravděpodobně 60 utrpělo zranění a 1 vozidlo bylo poškozeno. Oficiální čísla Němci utajovali, ale víme, že při obsazování celého Československa padlo 21 německých vojáků. A z toho můžeme usoudit, že právě většina padla u Čajánkových kasáren. Přestože Češi neměli dostatek munice a vybavení, tak jim v boji nepadl ani jediný voják a jenom 2 vojáci byli v boji lehce zraněni. Někdo si mohl myslet, že naše vojáky postihne tvrdý trest za ztráty, které způsobili Němcům. Ale to se nestalo a Wehrmacht nečekaně všechny vojáky propustil. Proto, až někdy uslyšíte, že jsme dali Německu Československo bez odporu, tak to vyvraťte a zvěstujte o odhodlaném a statečném odporu mužů z 3. praporu 8. pěšího pluku Slezského, kteří splnili svoji povinnost.